Do Pardubice o 2. červnovém víkendu sjeli fanoušci letectví z celé republiky. Na místním letišti se totiž už po 33. konala oblíbená aviatická pouť. I přes nepřízeň počasí se slavnostní zahájení nenechali ujít tisíce lidí. Dvoudenní letecká slavnost nabídla ukázky historických i moderních letadel, vojenské techniky a bohatý doprovodný pozemní program. Přes různé expozice, gastrozóny až po pouťové atrakce. Aviatika k Pardubicím patří. Aviatická pouť je takovou ukázkou toho, co armáda, ale i civilní letectví nabízí. Tím, že tady prostě máme letiště se smíšeným provozem, kde díky armádě jsme schopni tady provozovat i tu civilní část, za což jsem hrozně rád. Tak si myslím, že to je celý super a tohle je opravdu akce, řekl bych, jedna asi z největších a nejlepších akcí svého druhu v republice, která se pořádá. Program je mimořádný, každý rok je vždycky něco nového, organizátoři nás pokaždé předkvapí s nějakými novými ukázkami, takže je to z mého pohledu jedna z nejlepších akcí svého druhu v České republice. Na aviatické pouti se prezentovala i pardubická společnost Explosia, která měla v areálu pro své zaměstnance připravené zázemí. Během dne sem zavítá přes 1000 lidí, všichni se to tady i na nepříznivý počasí užívají a jídla máme dost zatím, takže věřím, že se budou všichni krásně bavit a že to společně užijeme. Je fajn tady potkat lidi, kteří znám z práce, s kterýma nemáme časy popovídat a takhle. Je to moc fajn, je to příjemný občerstvení a lidi, dobrá nálada. Aviatickou pouť si užíváme, kluci si to jako hodně užijou, že jo, oni mají rádi tyhle techniku leteckou. Je to hezký od firmy, to zajistila, to si myslím, že je hodně velice hezký a že něco pro ty zaměstnance udělala a jsme rádi, no. Společnost Explosia je, myslím, velmi dobrým zaměstnavatelem. I tohle ukazuje, že našich zaměstnanců se velmi vážíme. Máme velkou radost, že sem berou svoje rodiny, jelikož z jejich okolí standardně rekrutujeme naše nejlepší nové kolegy. Ačkoliv počasí nebylo ideální, do areálu si podle pořadatelů našlo během 2 dnů cestu přes 20 000 návštěvníků. Patrik Andejsek, televize V1.